Ahoj, já jsem teďka před pár dny narazil na internetu na takový jeden článek, že prostě do Česka dorazila nějaká nová droga, která se jmenuje jako krokodýl, což mě připomíná, že já strašně miluji Lacoste, takže jako zdravím všechny, kteří tam pracují. A ono to jako člověka rozežírá prostě zevnitř, že tam je prostě v tom benzín a nějaký prostě sračky chemický a že to je prostě náhražka heroinu, jako levnější, že to prostě má hodnotu asi 100 korun prostě na tu jednu dávku, prostě hrůza, jo? A teď prostě to člověka úplně rozežírá, prostě fuj, jo? No a teď prostě spousta lidí, ne, prostě drogy kombinuje s alkoholem, což je úplně špatný, ne, takže já se všema těma lidma, kteří si tímhle procházejí, soucítím i s Ivetou Bartošovou. A posílám pozdrav do Uhříněvsi. Takže chtěl jsem tímhle s tím říct, že prostě to je špatný, že byste tohle to dělat neměli. A že je mnohem lepší, když člověk prostě sportuje, žije zdravě a potom ho srazí auto. Tak si mějte hezky a čau!